Bezpečnost, kapitán Hacker. Kde jste byl včera v noci? Tady jsi se nám trošku ušpinil, viď? To není moje! Odveď jste ho! Ani no! Pojďte nahoru! Děje se něco? Něco bych od tebe potřeboval, viď? Jim keine Ahnung, ob er sie sich da einlassen. Přebíráme případ Kirsch. Kdo vám dovolil sát na mý věci? Tohle jsem našla rád. Wozu ist dein Vater gut erkneift? Ja. Wozu ist dein Vater gut, der tot ist? Kdo tady? Kdo vás poslal? Zase se budeš prát? Vzpomínáš, jak jsme četli o té krakatici, co se nedá porazit? Tak s jednou takovou příšerou se teď musím utkat. I když se nedá zabít. Když se s ním často budeme prát, tak se unaví a zeslábne. A třeba jednou někdo porazí. A kdo? Hledám vraha, je mi jedno, kdo to je. Habe mit ihm zusammengearbeitet! Všichni mluví o tom, že to udělají. Přísahám. Víc jsem udělat nemohl. Prštenzi. Ty, co vám na tom sedí?